se nějak se vrací do SK Sigma Olomouc, pak dlouhé doby to je? Po 7,5 letech, co jsem odešel vlastně do Slávie a pak začala ta moje taková menší tour po České republice. Jak se to sebilo, ten návrat? Vlastně po odvolání v Jablonci, když jsme byli odvolaní s Jardou Šilhavým celý realizační tým, tak mě pak zkontaktoval během Vánoc Láďa Minář a slovo dalo slovo a já jsem s nadšením přijal tuhle nabídku, protože se těším a beru ji jako čest tady pracovat. Možná to je trošku něco jiného, než u mužů v první lize? No, určitě. Myslím, že fotbal jakoby takovej je stejný. Samozřejmě kluci máme tady do ročníky dva, takže tato práce s nimi je jiná, než když máte mužstvo u mužů, kde ten rozpětí je třeba 10-12 let, takže to je asi jediný rozdíl, ale jinak ta 19 to už je příprava na tu profi kariéru. 19 SK Sigma nemá zrovna dobře rozehranou sezónu, takže úkol asi bude to pozvednout co nejdřív? Určitě chceme, aby jsme co nejdřív se dostali do klidných vod, i když ta soutěž je vyrovnaná, tam je od spodku vlastně po třetí místo, to je na pár bodech, takže budeme chtít samozřejmě co nejdřív i těma výsledkama se dostat do pohody a vrátit se do té tabulky, kam patříme. Co čeká chlapce v přípravě, nějaká velká dřina bude? O ne, já si myslím, že to období té galeji už skončilo, už věřím, že i v českém fotbale to skončilo a že prostě bude klasická příprava se spoustou zápasů, přípravných jsem rád. Já jsem byl v Čechách, tam jsme neměli možnost hrát přípravu se slovenskýma týmama, takže jsem rád, že tam máme dost týmu jako Trenčín, Žilinou, Slovan, Bratislava a soustřední Hustí Latorlici, takže to je klasická příprava 7 týdnů. Jak to vypadá kádrově? Jací hráči se třeba stáhli z hostování nebo něco podobného? No tak ten kádr se utváří, jediný co zatím je, že Krajzl a Látal jsou do přípravy posunutý do Bčka a jinak se to teď dotváří, jsou hráči, kteří přišli z hostování a vlastně ten kádr bude asi 20 hráčů a uvidíme, jak to bude v zimní přípravě.